Nedupat. Řekni mi, jo. Tak, můžeš. Můžeš šáhnout nahoru. Dobrý. Času dost. Jestli chcete, můžete šťouchnout do toho kelímku, co je do těch nejvyšších. Prej dlouhý záběr se může střídat. Už to jde do modra, nejde? Ty modré je to silný slovo, no. V tom kelímku ano. Sakra. Ne, to brčko totiž nějak nahoru není. Je dost vysoko, ale myslím si, že už za chviličku bude dost. Mám to vždycky bylo takhle, ale to brčko bylo nižší. Takový brčka. Kdyby to máš šáhnout ze zhora, tak bude vidět, když by zaklepal tím kelímkem. Tím posledním to bude vidět. Zaklepej tím, když točíš, kdyby zaklepal tím růžovým. Růžovým není problém. Zaklepej růžovým. Jakoby dej to černý brčko dolů, níž, aby to protejkalo. Ale bacha na ten papír, jo? No, to brčko, jo. A já to taky nebudu vidět. Ale já nevidím ani vršek spodního kelímku, jo, takže... Je to? Dobrý. Ale mám to jo. Tak tady pak zkrátíme 2minutový záznam. No, dobrý. No tak, další. Bude vidět, když bude tahat další. Já vidím pouze poslední kelímek. Takže dokud nedáte ruce dolů, tak pod něj, tak je to dobrý. To nebylo, naštěstí ne. Co tam s tím bylo? Ty nám to vždycky, jo? V tom třetím kelímku zatáhni dolů za brčko. Třetí kelímek. Ne. Už to teče? Skvěle. A zrychlíme záběr a bude. No, teď to modrá, hezky, krásně. Bylo to vidět ta modrá? Jo. Tak a pěkná vrčo. Tak běž. Tak mám vás tam všecky.